Čus, já tě vítám u dalšího videa tady ze Zomboidu. A jak já jsem včera říkal, že, nebo vlastně v minulém videu, tudíž včera, jak jsem říkal, že to, že dneska půjdeme vystřílet tu policejní stanici, tak nakonec jsem si říkal, že jít tam s tou brokovnicí není až tak úplně empesní nápad, protože co si budeme, mám jenom jeden zásobník a kdybych ho musel vytáhnout, nabít a nabít potom i tu samotnou zbraň, tak bychom, myslím, do té doby dřív chcípli. Tudíž jsem se rozhodl, že tam půjdeme na stealth, jsem se i trošku vylepšil pálku, i když její stav už je trošičku hodně, hodně špatný. Každopádně já si tady odložím všechny ty zbraně, co teďka mám, protože tam jich budou určitě hodně. A čím méně toho u sebe budu mít, tak tím více si odtamať odnesu. Každopádně, ještě než se tam pustíme, já jsem se začal nudit. Super, ideální čas. Tak jsem tady vyházel ty dvě mrtvoly z okna, což mi připomíná, že bych tady mohl zavřít to okno a zatáhnout ho. Ať tady nikoho nenalákám. A po tom videu já jsem právě ještě šel prozkoumat jednou tu garáž. S tím, že jsem se šel kouknout po sekirce, jestli náhodou tam nebude. Naštěstí tam byla ta hasičská sekira velká, takže jsem si pokácel dva stromy a nařezal si je už prkna na pozdější, jak to říct, zabezpečení a budování ochozí okolo tady té hasičárny. Ať můžeme třeba si nějak pohybovat i venku, nebo v případě jak kdyby farmaření. Ať to tam máme úplně safe. Akorát je škoda, že já si tu pálku nemůžu ani teďka opravit, protože já mám jednu lepící pásku a jedno lepidlo. A já potřebuji buď dvě pásky nebo dvě lepidla, což je jako takové trošičku na prd. A tak to nevadí. To stejně, jak my půjdeme na tu policejní stanici, tak tam bude určitě nějaký policajt s obuškem a ten obušek je, myslím, stokrát lepší než tady tahle ta pálka. A proč jdu tudma, když jsem tu tady včera zabednil? Počkej, kudma já vlastně můžu vylézt? Já můžu vylézt jenom těma dveřma, co jsou tady, anebo vratama. Tak půjdem vratama. Počkej, já se ještě kouknu, jestli třeba tu jsem nepřehlídl něco. Nepřehlídl. Tak. Teďka potichu, opatrně, no krásný uvítací výbor hnedka ze začátku. Jinak stáhl jsem si mod na změnu nastavení už uprostřed hry. A mám zapnutou teda už tu zombifikaci s tím, že mám 2 týdny na to, abych se z toho mohl vyléčit. Každopádně zombíky jsem trošičku zesílil, protože mi to takhle přijde úplně jednoduché a navíc ono mi to přijde i jednoduché teďka, i přesto, že jsem to zesílil, takže kdo ví. Ale ono je velká škoda, že asi nemůžu počkat. Ono to je odemčené. Momentík. Sandbox options, aha, to je dokonce i tady. A já nemůžu rozbít to okno, nebo ne? Nemůžu. To je divné. No, každopádně pálka už je na půl v háji. To nemám radost, já jsem právě ji chtěl použít aspoň na to vyčištění okolí té stanice. A tak. Třeba to vyjde, jako máme ještě v záloze kladívko. Tak pojďte. A je. Aha. Hele, tam má lepší batoh. A ta palka je fakt v topu, jako teďka s těma hřebíkama. Nice. Tak, co tu máme? Policejní neprůstřelnou vestu, to si vezmu na sebe. Ale on nemá. Shit, on nemá obušek. Dětská vysílačka, tam mám to, že není k ničemu. Dokud nehraje mulťák. A hele, tady je dokonce nějaká zbraň. No to není zbraň, to je zásobník a zbraň. Aha, takhle. Tak to už to chápu, už to chápu. Tak, jak to tu vypadá? Tam jich je docela dost. Tady to je v suchu, tady je ten Mustang z toho jednoho módu. Takže já si to radši takhle vyčistím všude okolo. Ať mě potom nikdo nepřekvapí. Ne.
A já jsem nevzal té borce ten batoh. Tak. Má tu někdo něco pěkného? Počkej, co ten tady měl? Hej, tady je nějak moc pistolí. Jak já jsem to hrál právě bez těch modů, jako úplně prvotně, tak tady jako sehnat zbraň bylo docela jako hard. Jdete tady, sportovní taška. Tak to bylo docela hard a jako já tady v hasičárně najdu zbraně, já tady najdu zbraně a i u každého jako takhle. Každopádně batoh teďka nepotřebujeme, stejně je prázdný a navíc. Počkej, počkej, počkej. Do čeho já můžu teďka narvat? Ty brďo, kam já můžu teďka narvat ty náboje? Aha, to je totiž plné ten zásobník, no jo, jsem doma. A do toho jsou teda 9 mm, jo? Jo, dobré. No tak máme aspoň když tak pistol, můžeme si hrát na kovboje. Tak, tady jsou uvnitř dva. Jak to vypadá tady v klidu? Třeba si dáme obě naraz. Nice. Ty brďo, ta palka je fakt ale v topu. Klíče od domu, to si vezmem. Nevezmem? Vezmem. A tu sportovní tašku bych si od ní tež vzal, ono se to potom může hodit. A další sportovní taška, tak co to je? Já mám všechno nastavené na vzácné. Jo, to ty tady boucháš. Ale fakt jako to je nějaké divné, já tady chodím a mám všechno jako jak na zlatém podnose. Hele, kolínskou si vezmem, z toho se dá dělat molotov. Kdybychom se vydali potom do toho jednoho města, já teďka nevím, jak ono se jmenuje, ale je úplně jak kdyby tam tím směrem. Tak tam je gun store a on nejde jen tak, jak kdyby jen tak se do něho dostat, takže on je jako nejideálnější buď vypálit kus z toho, anebo si sehnat obří kladivo a prostě vymlátit tam ty mříže z toho. Ale to je divné, já u normálních lidí a u hasičů najdu zbraně, ale tady jako kdyby jich mělo být požehnaně, tak tady nejsou. Jo, v těch stolech vždycky jsem našel jako nějakou zbraň a tady teďka nic. Počkej, to je cesta ven, tam nechci ještě. Na meeting tež nechci. Počkej. Není tady někde vypínač? Ten z druhé strany, aha. Halo, je tu někdo? Počkej, tu je vypínač, si tu rozsvítíme. Já budu chodit úplně po tmě. Počkej, já jsem unavený. Jak můžeš být teďka unavený, ty jo? Jak kdybych měl tolik adrenalinu v sobě, ty brďo, tak jsem jak flash. Počkej, kam se dostaneme tady? To je nějaká výslechovka? Ne, to je samotka asi. Kurně, fix, já jsem se lekl. Já vždycky nesnažím tu takový ten zvuk na ten šok, jak kdyby, že se leknu, to je nepříjemné. Hele, ale tady ty máš jako nějakou dobrou gunu na zádech, se tak dívám. A pistol. Počkej, to si připevním na záda. Neprůstřelku ti nechám. To mi není k ničemu. Super. No, ne, to jsem nechtěl. My máme. Už jednu brokovnici se mi zdá, ne? Uvidíme. Akorát mě by teďka zajímalo, kde je ta místnost s těma zbraněma, co je tady na tom stole za knížku. Kniha, gumička, propiska, super. WTF? Však kudy se tady šlo do té zbrojnice? Tu jsou záchody. Spinkej, sladce. Ale škoda, že tady právě nemá ani jeden z nich ten, jak kdyby, jak se tomu říká, to pouzdro pro dva, nebo jako takhle, pro dvě zbraně.
Nic. Boty. Klapky na uši, pouzdro, čapica. Obědová krabička. Čekaj, to dáme na zem, v tom může být jídlo dobré. Muffin, preclík, sírový sandwich. Super. No, ale čekal jsem tady teda jako podstatně lepší loot. Já nevím, co ty mody s tou hrou udělali, ale jako je do prčic. Ale je to jako hodně, hodně bídné. Může mi někdo vysvětlit, kde teďka jsem? Tady tež nic nebude. Počkat, tak to bude tady až. Aha, já jsem měl za to, že ono to je jak kdyby v té horní části. Vedečko a střelný práh, bomba. Tak to naházíme do té sportovní tašky. Ale začíná být trošičku přetížený. Tady nic není. Fuha, a tady toho je požehnání. Já myslím, že tady půjdeme na dvakrát. Ty brďo, však já to nemám ani kde dát. Já odsaď půjdu jak vánoční stromeček obvěšený. A pravda, tady ty brny s nábojem, jako oni sice váží hodně, ale na druhou stranu tam je i fakt jako hodně těch zbraní. Aha, počkej, to nechci dát sem, já to chci dát tady. A máme na druhou stranu aspoň vylepšení na ty zbraně. Tak, to už je ve fullu, to už jsem vlastně byl, a co je tady ještě? Jo, tady toho je fakt ale jako úplně hromada. To nemám šanci jako takhle pozbírat, no já jsem přetížený jak hrom. No nic, utečeme odsaď pryč. Ale trošku mě zaráží že ten sportovní batoh s tím, že on je jako jednou tolik větší, co ten baťušek, co jsme měli doteďka. Takže má prostě jako skoro stejnou kapacitu. Hele, hoši, co vy ty kokos. A já už nemám ani dostatek síly, jako tady na toto. Naschledanou. Mějte se tu fanfárově. Ne, já jsem úplně v háji. Já jsem unavený, přetížený, mám bolesti. Žízeň. Ukaž to. Ty brďo, no. Já myslím, že teďka jsem to docela jako hodně posmolil. Jo, to jsou choď aspoň v tom krauči, ty vole, už tak jde za tebou tolik. Další teta před barakem. To je ex-manželka, co si jde pro to, pro... A teďka nevím, jak se tomu říká. Pro alimenty. No tak. Tak, super. A nashledanou. Pac a šateček. Nic, jdeme rovnou do patra, to tam ani nebudu nějak extra jako třídit, já to prostě rovnou naházím ty věci do toho, vyspíme se a najíme se. A budem vymlátit tu hordu, jako to je těžké peklo. Tak, rychle. Jo, tady můžu přemístit všechno. Ale myslím, že ono se to... A jo, vleze se to tam všechno, to je dobré. Tě brdě tolik zbraní. Já bych mohl normálně supportit malou armádu. Tak, ještě toto. Super. To tam asi už nenarvu, což. Počkej, sníme muffin. A já si mezi tím tady aspoň ještě vyberu ty dvě zbraně, co půjdou sem. Aha, tak tam půjde jenom jedna, tak další zbraně půjdou tady. Uvažuji, že potom tady ty krabice s nábojem a že potom narvu do nějakého boxu. Ačkej ještě.
že to narvu do nějakého boxu a budu to mít, kdyby přímo bednu jak kdyby s municí. Jako jednu velkou, že to prostě všechno naházím do jedné. Tak, super, jelikož už tady máme víceméně klid, já se jdu vyspat. Ono by se nemělo nic stát, jestli jo, tak máme konec série a můžeme začít od znovu. Tak, ale já teďka uvažuju, já si nechci zkazit to kladívko, jako ono už má tak poloviční stav, ale zase na druhou stranu střílet tady tež moc nemůžu. Počkej, tady nemám něco, páčidlo si můžu vzít, vidíš to? Vybavit oboručně. Tak. A docela to pomohlo, to, že jsme se vyspali. A i ty zbraně tady dám bokem. Tak. Počkej, neznám já náhodou ten recept už na... A já teďka nevím, pod čím ono to bude. Ono by to mělo být... Ty brďo, tady toho fakt je hromada úplně. Že já si vlastně můžu vyrobit molotov pomocí hadry nějaké a pomocí té kolínské, ale ono to tu asi ještě nejde, protože jsme nenašli žádný recept k tomu. Tak, kde mám to pačidlo? Asi ho dám na záda, jak kdyby. Tak. A jdem vymlátit tu hordu, no jako nedá se svítit. Já schválně půjdu tady těma bočníma dveřma. Ty vrdě, já se bojím, kolik jich tam bude. Kaž, tady to je... V klidu tu jsou tři. A tak oni mě nesledovali až tak moc. Já ten má shotgun na zádech. Je to je fakt úplně jednoduché se tady dostat ke zbraním. A tak. Si s nimi potom preclík za odměnu. Ty kokos. Ty si říkal, však jsou mrtví. Ty máš co zas na zádech? A ty máš aspoň obušek. Já se potom po tomhle videu kouknu, jak to je nastavené s těma zbraněma, protože ono to je až nemožné, jaký máme teďka k ním přístup. Co ty máš? Nemáš nic dobrého. Tady, co tady je? Brašna, kaš. Jak to je nedaleko ode mě, ještě furt dost. Jo. No pojď, už na tebe čekám. Byla až moc rychle. Tak. Jako já možná někdy něco přehlednu a tak nevadí. Vidíš to obušek, ten si dám na pravý opasek, další shotgun, super. Já myslím, že my nebudeme vůbec v ničem ztratní. Jako my máme víc zbraní jak jídla teďka. Ukaž, kolik mám. No, ještě dost místa. I když ne, já to hodím tady dolů. Aha. Já to hodím tady na stůl třeba k tomu, ke dřevu. Tak. Jedna zbraň. Já to dokonce už můžu i opravit, jo? VTF? Kam to zmizlo? Tak počkat, já to nechci mít tam schované zatím. Já nejsem žádný John Wick. Počkej, já to chci mít takhle krásně na stole. Vyskládané. Jak kdyby mě zatkli. Tak. A to video už bude dlouhé. Já to nechám asi na příště, ten zbytek. Jo, to bude ideální. A to není zbytečně dlouhé, tak já to nechám na příště. Tak jo, díky, že jsi zkoukl. Určitě nech like, odběr, toto. A uvidíme se teda u dalšího dílu. Čus.